Mě by to nikdy nezajímalo, jak to chutná. Nevím, jak to můžou být přírodní ingredience. To kapesone je úplně jiný, než máme v Česku. Jo. Zase, žaludek už mi dělá vodopády, ale mozek mi říká ne, bon appetit. Ahoj, vítejte u dnešních NYC Diaries. Dneska jsem tady sám a to z jediného důvodu, protože tohle video jsem si vymyslel sám. Jak můžete asi vidět tady z popisku, tak dneska budu ochutnávat Lunchables. Abych vám to celý přiblížil, proč tomu tak je, tak viděl jsem, že vlastně KSI, Logan Paul a Mr. Beast vydali svůj nový produkt, který pojmenovali Lunchly. A na internetu to vyvolalo docela dost rozbroje. Spoustu lidí říká, že hele, tady děláte produkt prostě pro dětka, který je nezdravý. A někdo zase říká, OK, je to nezdravý, ale zase je to míň nezdravý, než tady to, co děti jedí v Americe normálně. Určitě je to hodně kontroverzní. Vyvolalo to obrovský rozruch, takže já jsem si řekl, že když už jedu do Walmartu, což jste mohli vidět v minulém videu, tady najdete, když tak to videjko. Řekl jsem si, když už jedu do toho Walmartu, tak bych tam ty Lunchly mohl koupit. A ne, že mě by to osobně zajímalo, ale že jenom je to jakože z education purpose, takže jenom jakože z důvodu, abych vám to ukázal. Mě by to nikdy nezajímalo, jak to chutná. Mě ve 30. Ne, vůbec. Samozřejmě je to jenom pro vás. Jsem se rozhodl, že se teda obětuju. A jak jste mohli vidět v tom videu, když jsem přišel k tomu mrazáku, tak tam nic neměli. Byl jsem z toho popravdě trošku zklamaný, protože jsem si říkal, tyjo, bylo by to skvělý video, protože nevím, jestli je vůbec nějaká šance, že se to do Česka dostane. Takže vlastně na českém YouTube bychom mohli být první, co to ochutnávají celkově. No, to se nebudem si tak věřit, jo, to se chill. Ale ještě než začne vůbec tohleto video, tak bych vám chtěl říct, mám vyřídit od Anešky. To jsem jakoby napodoboval, jakože si máte představit, že to na mě jako volala, jo? Ježiš, to je trapný. Mám vyřídit od Anešky, že právě na jejich stránkách www.nocoufanyany.com je opět k mání slevový kód NYC15. Takže když si objednáte na jejím e-shopu, ať už nějakou svíčku, řasenku, blablabla, vy všechno už to znáte, můžete teď využít slevu a můžete si třeba v podstatě už jako nakoupit na Vánoce. A jdeme zpátky k videu. Nebo ještě udělám nějaký promo? Ještě udělám promo na svý Spotify, já nejsem žádný youtuber. Vlastně nějak jsem se ocitnul v této situaci a najednou s Anežkou natáčíme téměř rok. Chápete to? A proč to říkám? Jo, že nejsem žádný youtuber, ale já dělám hudbu. Lidi, já rapuju, já zpívám, já jsem hudebník. Teď vám tady vyběhne moje Spotify, tady moje Spotify a budu moc rád, když až dokoukáte tohleto videjko, že si půjdete pustit moje Spotify a nějaký song si hodíte do svého playlistu. Moc vám za to děkuju a doufám, že vás bude moje hudba bavit. A teď už zpátky k videu, jdem na to. Jelikož neměli ve Walmartu Lunchly, tak jsem se rozhodl, že vlastně koupím tu verzi, kterou oni se snaží napodobit a vlastně jakoby vylepšit. A tady to máme. Já si vás vezmu takhle blíž, to asi bude lepší, abyste na to lépe viděli. Myslím si, že tomu dáme tak minutu a za chvilku tady budu mít kolegu, který mi s tím určitě pomůže. A ano, správně, možná už tušíte, o jakého kolegu... O jakého kolegu se sčítá? Ne. O jakého kolegu se týká? První boxík je tady. Vypadá to asi takhle. A já vám u toho, co budu ochutnávat, vám budu o tom vyprávět něco víc. Abyste vlastně věděli, jako o co se jedná. Jo, možná to na té kameře vypadá velký, ale je to taková malá krabička. Jelikož je Amerika konzumní, to, co by v Česku neprošlo, tak to tady projde, kolikrát se to jako i oslavuje, že to je jako skvělý a světový. V 80. letech vznikly Lunchables. Tenhle ten produkt, asi ne úplně jako v té stejné podobě, jak to vypadá teď, ale je to tady od 80. let. Což teď doufám, že neřeknu nějakou pičačinu, ale mělo by to být teda na trhu 40 let. To je všichni úplně. Chápete to, jakože už je to tak dlouho tady na trhu v Americe. Původně, co jsem si zjišťoval, jo, není to jako, že bych to jako věděl, ale doopravdy jsem si chtěl něco o tom zjistit. Vznikla tahle značka,
kterou potom odkoupil Philip Morris, který zároveň vlastnil značku Kraft. A ta značka Kraft je tady něco, je prostě to, je to jako magnát potravinový, takže dělají omáčky, těstoviny, mac and cheese, prostě všechno možné. Oni to odkoupili, hrozně zjednodušeně to řeknu, a narvali do toho strašně moc peněz. A zafungovalo to. Tohle to má sloužit jako svačinka pro děti ve škole. Jednoduše. Mě třeba moje máma vždycky hrozně vyčítala, s jídlem se nehraje. A tohle je jejich myšlenka. Že vlastně dítě, když si koupí tohleto, chce to vlastně k obědu, když to rozbalí tak, aby si s tím vlastně jako dítě mohlo hrát. Dítě to otevře, má tam keksík, má tam šunku, má tam sýr, všechno samozřejmě strašně zprocesovaný, takže to vůbec jako není zdravý, jo, jakože v podstatě to můžeš přechovávat jako v pokojové teplotě, což mi přijde jako šílený, jak může jako šunka vydržet v pokojové teplotě, jo. Má to prostě být jako oběd pro děti. Samotná ta krabička přece vypadá jako hračka, když se podíváte, jo. Tohle je vlajkový produkt, který přesně je nejvíc prodávaný a je to prostě, jsou to keksy se šunkou a se sýrem. A k tomu by tam mělo být ještě teda kaprisone a ještě jako dessert by k tomu mělo být Reese's. Co strašně zvědavé, jak to bude chutnat, ale v podstatě si o tom nemyslím nic dobrýho. Ale je to prostě šílený, jak ta barva vám evokuje prostě jídlo, chci to, vypadá to dobře. A tady je teda ten zázrak. Vzadu tady v krabičce kaprisone. Na pohled to jako moc dobře nevypadá. Smrtí to jen, když to člověk otevře. V podstatě možná ty bakterie na těch mých rukou tady budou ještě tou zdravější částí. A funguje to teda takhle, jo. Šunčička úplně mastná. Zvláštní, že mi jako tečou sliny, ale vlastně ani na to nemám chuť a ani to nechci ochutnávat. Jo, jenom jsem jako zvědavej. A máme oběd. Je to zvláštní, že i když to vypadá takhle hrozně, tak to vlastně nechutná tak špatně. Není to ani slaný. Cítím, že to je sladký. To 100%. Ta chuť jako není vůbec špatná. Čekal jsem, že to bude horší a nechápu v podstatě, jak jako šunka může takhle chutnat, když prostě je tady v pokojové teplotě, no. Jdem. A tady Reese's sušenka. Znáte určitě, vím. To už je všude po celém světě. Ne. Reese's tady. A já Reese's zrovna moc nemusím, chutnám tak trochu. Hodně sladký. Reese's je dobrý pro lidi, co mají rádi třeba burákový máslo. A tady teda pitíčko kaprisone, nejlepší je na tom, když mají na tom napsaný all natural ingredients, přírodní ingredience. Nevím, jak to můžou být přírodní ingredience, a jdem to tastenout. Kaprisone jsem neměl dobrý, já ani nevím, já už se ani nepamatuju, kdy naposledy jsem měl kaprisone. A prostě oni tady ty pitíčka mají top, no. To sladký jak cecek, chuť je prostě chemická. A je to dobrý, no. Myslím si, že ten cíl toho by měl být, aby to dítě vlastně jako to chtělo, když jde přesně s mámou po škole a jdou do sámošky, tak aby to dítě, když jdou na kupu a řekl, a já chci tohleto, jo, a že to vlastně jako spojený i s tím, že to dobře vypadá a že vlastně to dítě si s tím může hrát. Oni to dokonce tady i marketují tak v televizi, že vlastně ty děcka si z toho dělají zvířátka a tak, no. Takže to je první Lunchables. Máme tady ještě teda další tři, jo, nemusíte se bát. Máme ještě co ochutnávat. Děkuju, že sleduješ tohle video a budu moc rád za odběr, takže tě poprosím, jestli sem hodíš odběr, ať ti neuteče žádný další video. Pokud tě video hodně baví nebo máš pocit a chceš mi třeba něco napsat, nějaký komentář. Já u tohohle videa určitě komentáře číst budu, takže mi můžeš tady nechat nějaký komentář dole. Co právě nevím, jestli u toho Logana a KSA je a MrBeasta je úplně dobrý, že přesně je to jako produkt přímo cílený na děti. A i když se jako snaží být lepší než vlastně jako tohleto, tak stejně jestli to je jako morální, že vlastně to je úplně přímo cílený na děti. Protože já jsem neměl úplně pocit, jako že to je přímo vyloženě jenom pro děti, ale pak až mi to došlo, když jsem se koukal na videa o Lunchables, kde to tady má tu historii. Samozřejmě jako furt je to
o tom, že můžeš jíst jako cokoliv, že můžeš jíst zdravý věci, můžeš jíst burger, jenom vždycky záleží jako kolik jako toho sníš. Třeba můj případ, že jo, já samozřejmě cvičím, jím zdravě, nepiju slazený nápoje, chodím brzo spát, netrávím čas na mobilu, ale až od zítra. To si vždycky řeknu, ještě si to vychutná. Další box Lunchables Chicken Dunks. Jsou vlastně jako kuřecí kousky, teda tady vlastně je to ještě brutálnější, protože tady máte caprisone, k tomu máte nerdy, to je to prostě všechno jenom cukr, a k tomu máte ještě smažený chicken nuggets. To tady je novinka, co jsem se dozvěděl, schválně, určitě nás tady sleduje spoustu rodičů, takže dejte mi vědět, jestli byste svý děti nechali jíst něco takovýhle na obídek. Slavnostní opening. Tadá, vypadá to asi takové, tady ještě ketchup, co jsem viděl ve videích, tak vlastně zákon tady v Americe říká, že vždycky ten oběd by měl mít nějakou část zeleniny. Co myslíte, že je tady za část zeleniny? Ten ketchup. Jo, takhle na hlavu to tady může být. No hele, jako ty nuggetky smrdzí jak prdy. Ani Brooklyn na to nepřilákalo, jo, ten tady chrápe, což normálně já když jim, tak je hned u mě. Máme tady malý nerdy, ty jsou cool, samozřejmě růžový, aby to svítilo co nejvíc. A máme tady teda raz, dva, tři, čtyři, pět nuggetek a ketchup. A trošku se bojím to vůbec jako ochutnat. Samozřejmě můj instinkt mi dělá to, že jako myslní pusa, ale vlastně jako můj rozum říká úplně něco jiného, jo. Tak. Ale ketchup, extrémně kyselý, tohle je fakt hegeš, tohle prostě fakt jako cítíš, to je prostě sraka, dám tomu ještě one try. Tohle je prostě velký ne jako, tohle si myslím, že je špatně. Samozřejmě ještě k tomu tady caprisone, by the way jsem se dozvěděl, že si i Lunchables děti můžou koupit přímo ve školní jídelně, což mě teda děsí, protože pak tam máš tenhle nápoj plný cukru. Nerdi plný cukru, zprocesovaný prostě hnusný nuggety a kyselý cukr. Jediný plus je, že to je za $3, takže jako za 70 korun, což si myslím, že tomu odpovídá. A caprisone ochutnávat nebudu, ne? Já musím tady ochutnávat každý pitíčko, ne? A nerdy taky známe všichni. A fakt ten pes jako, že tady neprudí, jo, to je prostě jako divný. Jako další tady máme Lunchables Ham and American Cheese, tady je šunka, sýr, krekery klasicky a u toho je kukýska z caprisone. To je v podstatě stejný jako to první, ale my to prověříme. Tak. Caprisone, to je teda jiný jako. Každý ten Lunchables má jiný caprisone. Tady je ten zázrak teda. Tadá. Šunka je jiná. To je vtipný tady, když vlastně jako bych tu krabičku s tím mílem tady nechal, tak si myslím, že za měsíc bude tady pořád na nás čekat a pořád bude ve stejné kvalitě. Jo, a tady máš jako světlou šunčičku, koukně, jak to vypadá hodně. Tady jako tmavší teda. To vypadá, že to je jako nějaký spíš na půl salámek. Zase, žaludek už mi dělá vodopády, ale mozek mi říká ne, ne, ne. Tohle nesmrdí, tady je hodně cítit to sušenka a dokonce jsou takhle dvě. Ty voní hezky samozřejmě a teda jdem si udělat náš oběd. Fuj, já cítím ty nuggety. No, takže tímhle tady krmí děti jako jo. Já si vždycky vzpomenu, jak jsem od svý mámy dostal svačinu do školy a vždycky tam byla tuna vrstvy másla a taková moravský uzený a tyhle věci. A samozřejmě děcka měly vždycky víc fancy, svačinky, Kinder Buenka a tak. Já vždycky jsem to nechtěl vytáhnout v té třídě, hrozně jsem se za to styděl, takže kolikrát svačina skončila v koši, že jo. Přiznejte se, kdo to nikdy neudělal, že zrovna se to svačina nepovedla, nebo rohlík byl starý. Já už to tady zatím buildím u toho. A vlastně co americký děti by za takovou dobrou svačinu dali místo tohohle. Ale samozřejmě, když jsi dítě, tak nemáš rozum, tak si myslím, že spíš ty děcka šáhnou po něčem, co je
víc barevný, mají to všichni a je to cool, jo. Takže to je vlastně ta smrtící kombinace toho Logana, že jo, a KSI a Mr. Beasta, protože mají vliv na ty děcka, že jo. Takže ty děti to budou chtít žrát jenom tohle a ono se to pak samozřejmě i neodrazí. A jako už i já se tady připadám teda, že jako hazardu se zdravím trošku. Ne, samozřejmě. Hele, jdem na to. Jako je to suchý. Kdyby tomu ještě omáčka, ještě tady malou omáčku bych dal jako zeleninu a byli bychom OK. Ne, přesně ten problém, když už to začíná chutnat, že jo. Dajte ten salám jako takový tvrdší, že je jako v něčem jiném. Jako když to spojíš všechno dohromady, tak to prostě jako nechutná špatně. Tohle prostě není sejra jako. A tohle, tady může ležet týden a furt to bude vypadat stejně, jo. Nebo chutnat teda tu kukisku. To je úplně... 0 z 10. Ta kukiska je hrozná. Ta je úplně... Fuj, to je hnus. Absolutně cítíš, jak je tam ten stužený tuk. Ta čokoláda má hodně daleko do čokolády, pravý. Tohle je jako next level. Prosím vás, tady by měla být jako pizza, kterou si sami uděláte, jo. Takže na tohle jsem hodně zvědavý, jak to bude chutnat. Ale něco mi říká, že to nebude moc daleko od toho, od toho odpadu, co jsem tady ochutnal před chvílí. Ale ještě než se do toho pustím, než to ochutnám, tak bychom si mohli dát hranici třeba 5000 lajků. Ne, když tady dáme hranici 7000 lajků, 7000 lajků, tak já ochutnám lunchly, já to najdu, dopravím se tam proto a ochutnám to a budu znova hazardovat se svým zdravím. Co vy na to? Dáme to 7000 lajků, to byste mohli. Tak a jdem na to, jdem teda na pizza with pepperoni made with pork and chicken. Takže by tam mělo být prasečí a kuře, pak by tam měla být mozzarella a pizza sauce, takže asi ketchup. Měla by tam být tyčinka crunch a capricone. By the way, jako crunch není tak špatná čokoláda, já řekl bych, že to je daleko lepší než Hershey's. Tada! Vlastní pizza. Capricone. Nevím, jestli se mi do toho vůbec chce. Co neuděláme pro content? Kdybyste si čuchli k tomu salámu. Ne, člověk tomu prostě nesmí čuchat. To je konec. A proto já to dělám znovu a zkusím si čuchnout k síru. Sýr dobrý. Cože? Tak tohle je hustý. Má placka. Vidíte? Vidíte tu reakci jako dítě? Takže takhle to mají děti. Vevnitř je malá crunch tyčinka, ta bude dobrá. Tady máte zeleninu, poprosím. To je jakože omáčka na pizzu. Tady je salám. To vidíte, jak je to hmota. A ta hmota je nalitá do nějaký formy a pak je to vykrojený, že to vypadá jak salám, jo? A tady teda ten cheese. Zkusíme samostatně. Má to nemá žádnou chuť? Jdeme teda vařit. Tady už vidíte, jak je to i udělaný na tohle, jo, jak jako to mají vlastně na to všechno připravený. Tak možná jsem toho tam dal hodně. Je libo sýr, to bych musel pro ně jet někam jinam. Aží, pojď to ochutnat jenom tohle. Co to jako má být? To je jako pizza. Ahoj, já se teď jdu mít vlasy teda. Jak to chutná? Jako dobře, ale zároveň hrozně umělé. Je to prostě hrozně umělý. To by to chutná. Ani ne, no. Je hrozný, že jako ty oči a to tělo ti jako říká, máš sliny z toho, máš na to chuť. A ten mozek ti říká, ne, tohle je špatný, tohle bys papat neměl, koukni na ten salám. Ty nuggety, to je to nejnechutnější, co jsem kdy je. Umělo hmotný. To je hrozný. Že je to hrozně umělo hmotný. Ale to se sámem nemá nic společného. Můžu chodit jenom ten sýr samostatně. No můžeš, ale to nemá chuť. Tohle jako dávají dětem do školy? Ochutnej tu zuženku. To je strašný, to není prostě. Jsi nejlepší na tomto capricone možná tak. To je všechno úplně umělo hmotný. To capricone je úplně jiný, než máme v Česku, mnohem sladší. Já si otevřu fruit punch. No a já ochutnám teda tu sušenku crunch, jo. A tohle bude dobrý, tohle máš rád. To je dobrý. To crispy. To jsi dokonce kupoval.
ty to dělí kla, nebo co? Já jsem na cestě si jít mít vlasy, takže se nekoukejte na mý vlasy. Až nikdo se na ně nekoukal do té doby, dokud jsi to teď neřekla. Tak co, jsi na oběd vanej? No tak to nevím, jako. Ale musíš ochutnat aspoň takhle krekry a ten sýr. Už ti vařím. Bon appetit. Tohle není tak špatný. To je hnusný. Tak chci si to dojíst? Klidně. Tohle není tak špatný, tenhle sejra totiž je lepší než tenhle. Tak jo, super, vidíme se u dalších podzimních videí, ne? Teď asi vyrazíme na nějaký nákupy, potřebujeme kostým a určitě pojedeme i do kostka teda, když jsem to tady takhle na to. A pak čeká nás strašně moc zajímavých aktivit. Myslím si, že bychom to mohli do konce roku i hypnout, jestli nedáme třeba 300 000 odběratelů tady na tom channelu, že by si to zasloužila. Takže pokud ještě tady nemáš odběr, tak určitě sem hoď odběr a můžeš se těšit na další videa. Tak jo, je to všechno, chceš něco říct? No. Já, že se těším teď na další halloweenský videa, už tady jedno vyšlo, jak jsme byli ve Walmartu, tak tam už Halloween byl všude, ale těším se teď na moji sezónu, to je Halloween, podzim. No a promoval jsem tady ještě tvoji slevu na začátku. Nebo slevu, ježíš, to zní hrozně. NIC 15, ano. Ale vlastně já jsem zapomněl říct, že my jsme NIC 15 tím spustili minulý rok. Ne, tenhle. Tenhle rok. Ale a že teď se to jako grandiozně vrací zpátky. Jo, a je to vlastně kód opravdu, který jsme vytvořili jenom pro vás tady na YouTube. Pro komunitu tady, co máme, takový mini dáreček. Kupony. Tady se jakýže z kuponu, tak tady máte kupon. Jo, užijte si ho kupon, nakupte si a nakupte si už na Vánoce, už se to blíží, je to za 2 měsíce. Už se to blíží. Takže let's do it a my se na vás budeme těšit u dalšího videa, takže ahoj, mějte se hezky. Ani, a já to teď jdu dojíst. Nejdu, protože mají ty vlasy. Vidím, jak jezdí ty vočička. Já jdu koupit.